Tak, ahoj všem, kdo přišli zatím. Já tady dělám poslední malé úpravy. Ten chat budu muset ještě upravit potom ve hře, abych viděl, jak tam přesně to, jak tam sedí, protože to jen takhle neodhadnu. Tak to se potom doupraví, to bude v pohodě všechno. Takhle by to mohlo být snad dobrý. Vypadá to nadějně. Jo, vypadá to dobře snad. Začnu s mouzem, to je takový taková pomalá rozjížďka, nevím, jestli to je dobrý tak na začínání. Jako začneme pomalu, to jo, to je, no, to je fakt, to je dobrý, ale jestli mě teď tady rozseká Teresa Dvika s Artina, s TDčkama a tak, tak to nebude ideální tak na začátek, jo, by mě to mohlo akorát pozlobit hned tak na začátku, což by nebylo dobrý. Taky nevím, co to TPčko dělá, jako si myslím, že po postrčí mouse, tak je opravdu na velikém omylu. Nebo o tom, že mě omezuje maximální rychlost, tak jako tak. Která je pouhých 20 km hodině, což je pořád výrazně více, než je třeba maximální rychlost Teresa 5. Taky dneska najít bitvě Teresa 5 je veliká vzácnost. Vzhledem k tomu Centurionovi, teda ani moc nemůžu, tam je evidentně nějaký terečko, tam bude ta 12,54 vzadu, tady je 100%, ale to je zóna tam, který bych tam očekal, vzhledem k tomu, že ztratil nějaký 450 života s tím TPčkem, tak tam určitě bude. Ještě bych tam očekal Grill, ale Grill už byl spotový tam jinde, tak Grill nedal za takhle malý rány, to by musel palec na Hčkem. Tady se říká už vypálá, což je pěkný, ale vpravo je Centurion, který mi může pálit, když tam vyjede. A nejenom on, tam je celý jejich tým, který nám zatím jede do základny a zabije nás. Já s ním nemůžu nic dělat, protože mám mouse pomalýho. A bohužel zbytek týmu si to zatím asi ani nevšiml, nebo neví jak reagovat. Nejspíš oboje. A už tam to je sučko, je, ale to se nedá nic dělat. Takže se budu nechat možná pálit od SUčka než od toho Centuriona. Když to je pětka, je tady nepříjemná, ta delší. A ta tady sarvika taky. No, to je, není dobrý. Ale ta mapa je extrémně špatná, a když to ještě není Artina, což tady je, tak to je potom úplná katastrofa. Sice jenom jedna, ale jedna stačí. A když Artina není, tak ta mapa není až tak příšerná, nebo jako je dost špatná kvůli tím TDčkům vzadu, hlavně to je z té strany. Z té druhé, to tolik není. Když taky jo, ne, tolik. To asi nebo celou spotový fakt. Ne. No jo, už to syčí, ani se nepokoušel apečkem. Taky se trefil do věže. Ta Teresovka nás tady všechny zabíjí a nemůžeme s tím dělat vůbec nic díky výbornému designu map. A tomu, že naše metka jsou poměrně neaktivní, řekněme to takhle. A
Já nevím, kde ta Artena vlastně je, protože mi přijde, že může pálit úplně všude. Ale bude asi někde za tou T30. Klasický hráči v E5-kách. Jakmile je jediná šance, že by mohli třeba neprobít, tak okamžitě nabíjí hity. To jim nestačí, že mají OP tanky. Ale tak to opravdu je, to je neustále potkám. Každý hráč z E5-ku, který jsem potkal, byl takový. To vždycky, když já jsem se E5-ku byl ti další, tak to je první rána mě dingnou a hned druhá rána už jít. A po každý. Ale jednou jsem potkal E5-ku a ta byla obzvláště zajímavá. Ta první rána ještě než mě stěla dingo, ještě než věděl, že tam přijdu, jak přišel a už pála hítama. Že pak jsem byl schovaný a začal mě pálit herčka normálně. A on to herčka mě pála do vršku věže, což nedalo tolik poškození, ale jako dávalo to poškození, dalo to tak 150. Jenže první ráno mi to zabilo nabíječe, pak druhou ráno teda nic. Ale třetí ráno mi to zabilo nabíječe a velitele, jo. Takže ač mě dala téměř žádný poškození, tak mě úplně vyřadil ze hry. A koukejte, kolik to tady ta tresajka už naklikala, jo, neskutečný. Tak bude mít dost možná největší poškození ze všech. Tady ta mapa a Fjordy, nebo útesy, ne, útesy jsou naprosto nejvíc masakrovaný Artinu. Úplně ze všech map na to trpí úplně nejvíc na Artinu. A jsou úplně příšerný, když tam ta Artina je. Se nedá dělat vůbec nic. Zvlášť těžkým tankem, jo, se středním a s lehkým, no s lehkým taky ne, ale se středním je to takový, jo, že to trošku s těžkým vůbec. No, překvapivě má nejvíc ze všech zdaleka, jako bych to neříkal. A mezitím naše Artina dala 370 a vypala dvě rány. A to žila nějakých 5 minut nebo 4. No jo. Pojď. Gotově, rozhodl jsem se mezi Pantherem 88 a Bagetu, vybral jsem Bagetu, udělal jsem dobře. Z výběru tady těch dvou si udělal dobře. Z tady těch dvou ano. Pokud by ten výběr byl širší, tak by to bylo něco jiného, bych já doporučil třeba radši T54 mod 1. Nebo něco takového. Nebo pokud je možnost, tak získat nějaké takové ty exkluzivnější tanky, které nejsou normálně v herním obchodě. Ve hře, ale jenom právě v tom e-shopu. Jako třeba IS-3A. Cromwell Berlin. No ještě to je úplně jiná kategorie Cromwell Berlin. Spíš tady je 3A, možná MUC. Možná ten nový T-8 stíhač německý prémiový, který má být. By mohl být také zajímavý. Protože tak jako ukazovali na videích ty komunitní kontributoři, tak vypadalo, že ve hře nemá vůbec co dělat, protože jí to vůbec neprospívá něco takového. Až tak byl dobrý. Tak já osobně jsem docela jakoby proti TDčkům, který mají brutální rychlost, věž a brutální alfu. A průbojnost solidní. To se mi moc jako nezdá dobrý pro hru osobně. A Wargamingu se to líbí, tak to do hry přidalo. Míním právě Grilla 15 a toho, a právě toho nového T8 stíhače, pokud ho do hry teda přidají. I v té podobě, jaké tam byl. Takže jako moc slabý neměl, když jsem ho viděl. Samozřejmě ty klasické slabiny, jakože žádný život a žádný pancíř, co mají TDčka, ale jinak jako výborná rychlost. Brutální dělo, otočná věž. Plně otočná na konci. Co víc potřebujete?
Ten tank vypadal tak dobře, že vedení nevypadal až tak dobře ani jak Panther 2. A to už je co říct, když to říkám. Vidíte, jak Panther 2 má oproti němu je trošičku rychlejší nabíjení. A lepší pancéřování, ale to hrálu častokrát není až tak jakoby rozhodující faktor. Takže ono je dobrý jen když jste v hooddownu. A když jste v hooddownu, tak kolikrát buď neskopíte dělo. To je jedna možnost. Byl bombonky, že to štve. Že tady je těch tam moc trošku. Buď neskopíte dělo, nebo že skopíte náhodu a skutečně schováte i podvozek a všechno, tak prostě furt je tam ten štít děla, který je slabý místo, pokud to někdo vidí a pokud sami je schopný trefit. Mimochodem tady tak mluvím a on mouse jako není nějaký, že byste těžký na nějaký taktický myšlení nebo to, jako třeba to uhování a taky docela občas náročný s ním trošku, nebo chce se na to trošku soustředit. To jsem tady zatím nedělal, naštěstí ten pancíř, no tak jako podržel mě jednoznačně, to tady ne, naštěstí to je běžný u mouse, jo. To, že pancíř není, je naprosto je výmysl, jo. Že se stačí se hrát mouse, víte, že... ale teď jsem tady byl jako úplně neknibák a prorazilo mě téměř nic, jo. Nic mě prorazilo, bylo škoda té 50 hitem. A to ještě nějak podivně. Nějak ani té 30 s bombonkem mě prorazila, když je dost možný, že neměla topový díl. Většinou ty T30 s topovýma dílma nepálí bombonka, protože je to naprosto kompletně zbytečný. A pokud má to 120 mm, který má větší rychlost palby, tak tam ta průmilost není taková, nějaký 240 nebo kolik mm to na týru proti mouzovi opravdu nestačí, zvlášť na takovou dálku. A ono je trošku i možno důvodu, proč to dělo používat, protože má větší veškerý zamrtu a trošku lepší chování, než to 15 centimetrový, tak se dá používat, když pokud ho máte vyskoumené ty T30, ale již osobně bych to nedělal, protože mi potom přijde, že hrajete jenom horšího konkurora. O, nějaký bombonek od Waffenträgera, nějaký bombonek od T30, není problém. Ten Waffenträger, ten jeho bombonek měl 300 průbnost minimálně. Bohužel na to 15, takže to je dost dobrý, samozřejmě bohužel na to 15 jsem nemohl, s tím nemůžu nic dělat, mě pálí do boku, tak je těžko, že? Já tam nechci úplně se tam, ale on je tam, ty on má vykoukli. Já jsem se to nevšiml, no samozřejmě jsem se to nevšiml, tam by byl vykoukli jenom úplně nekný bug. Taky, že za to málem umřel, bohužel jenom málem, protože jsem se netrefil. Že naše plavná podpora zadu nebyla dostatečná. Moje plavná podpora. Jak pan ze přece nabíjí dlouho a mix 30, nevím jestli se trefili nebo ne. Moje, když se trefí oba dva, tak já nevím jestli dají to na ránu nebo ne. To je 310 plus 1150, no to se asi oba dva trefili, ale zůstal přesně na té ráně, kterou jsem do ní já bohužel nedal. Že tak přemýšlím, tak která mapa je asi dobrá pro mouse, a tady to taky ne, tady ta mapa je špatná celkově, jo. Která mapa je dobrá pro mouse? Aby tam nastřílel, no. Nevím, z mě jako z hlavy nenapadá, tak jako by. Karelie by mohla být dobrá, ale tam je to spíš na odrážení než na střílení, tam si to moc nastřílí ten mouse. Osvodní mapa bývá to posvátný údolí, ale jenom pokud jsou hloupí nepřátelé a nevědou na vás ve více lidech naplnou do boku, to je potom i mouse ztracený. No, těch map dobrých pro mouse moc není, no, ale nebyl by mouse OP, kdyby bylo. To je asi používanější ta stovka, to je přece univerzálnější výrazně. A větší alfa se taky častokrát, téměř neustále hodí. A zvlášť tady ten tank taky nemá nějaký dobrý poškodění za minutu. No, dobrý příšerný.
Ten typ 4 heavy na tom není o moc jinak. Máš zapnutou vertikální synchronizaci. Mám ji zapnutou na grafice. To je zbytečný mít víc než 60 snímků za sekundu. Já mám zapnutou hybridní vertikální synchronizaci, oni to nazývají. Hybridní, protože je to tak, že když máte prostě malý výkon, že to nestíhá zvládat prostě perfektně stabilně těch 60 snímků za sekundu. Což je potom samozřejmě problém, když to takhle je. Takže se to vypne. Když, je to, když to zvládá jako tady, tak... Tak je prostě zapnuta. No, už nechte, už stejně bych to vám to také platé jednička. Tak už ji nechal moc utít 140, to už bych ani nechal. No, tak má to ta jednička ještě resetne. No, teď už bych teda už ani reset toho, pravděpodobně nešel. Teď už může vyjet skoro odkudkoliv, a než ho nikam dojedou ty naši pomalý těžký tanky. No, tá uma tia. Já jsem Mička si to ještě nevšiml, už teď. Ještě tím to trvá jakou dobu, ježiš, to jsem. Charkov, jestli je dobrý pomoze, to nevím. No, Charkov by mohl být dobrý pomoze. I když ono je tam spousta těch průchodů tajemných, kde můžou napadnout do boku, což to je úplně smrt pomoze, zvlášť když se dostanu úplně připlacnou na něj. A nevím, jestli Charkov je dobrý. Jinak jestli já tady nemám moc bombonku, jako odpověď jednoznačně, že ne. Pomox má příšerně moc nábojů, se však vidíte, že mám 8 heček. Mám moc nábojů a jako těch, i kdybych měl tam jenom 25 APček, tak to stejně nevystřílím nikdy. No, možná tak jednou vystřílím, že mi zůstane těch, prostě, já jsem něco asi z toho super. No, že by mi zůstalo pár nábojů, ale jako, máte strašně moc nábojů a nabíjíte hrozně dlouho, jo. Takže to je, kolik je tady, 68 nábojů, to snad nejde vystřílet, 68 nábojů, jo. To je strašně moc, jo. Těch 20 je těžký vystřívat, jo, 20 hodně. Takže těch bombonků rozhodně tady moc nemám. Ono se ho častokrát hodí, když jste v soubojích s nepřátelskými těžkými tanky a vlastně potřebujete probíjet, tak většinou nemáte vůbec čas mířit, protože musíte uchovat věž, tak je to dobrý, kolikrát. Záleží hodně, já začnu taky palit bombonkama, tak jednoznačně to se prostě naklikne a jedete. Jako to byl případ tady. Si vezmu pro změnu trošku rychlejší těžký tank. Všichni, mám CDCčko, které si myslím dobře, i zárobky jsou dobrý. No, ty kdyby nebyly dobrý na ty 8 prvním tanku výdělky, tak to by bylo hodně špatný. I když je fakt, že nějaký super pressing na to v tomto hru není moc dobrý. To jsem koukal na ty průměrné výdělky čistý s ním.
takový má přibližně stejně jako situace 44. Výrazně nižší než všechny ostatní ty Rusum Premiák, je to daný tím, že lidi tam opravdu nešetří bonbonkama a to se na tom výdělku promítne, jo. Tak pokud jste člověk, který si jako ty bonbonky fakt nepoužívá, tak asi vyděláte, jo, ale spousta lidí naopak užívá velice hodně a tak to potom trošku postará smysl ten super pressing. Když tam byl ten průměrný výdělek asi 10 000, jo, a to je ze všech hráčů a tak, jo, takže to se může zdát jako extrémně nízká hodnota, průměrný výdělek 10 000. Ale k tomu, že ty nejlepší mají průměrný výdělek takhle v tom asi 23 000 nebo kolik, no možná, tak já se nepamatuju přesně, tak to není až tak jakoby hrozný, jak se vám může třeba zdát, protože by se mohl zdát, že to bude spíš nějakých odhad, když byste to nevěděli, odhadnete, že to bude nějakých, já nevím, 40 000 průměrně, jo, nebo něco takovýho, ale to prostě není. Ta E5-ka je tam za boku, já jsem to nemohl vykouknout, já bych tam vykouknul a jel dopředu víc a tu 40 zabil, tak a nemůžeš mít napál E5-ka do boku, že to není. Když o tom mluvím, tak bych mohl být spíš tam, kde je ten stand, tam by to možná bylo i lepší, tam bych mě najel, byl bych v hudám pozici, tam agresivně mohl najet, ale nebylo by to špatný, no. Nevím. Bych tam taky mohl být sám, mohl by mě zabít, když to koukám, tak je ten náš tým rozložený, takže možná dobře jsem tam nejel. No, hlavíme se. Já se to začal úřadovat a nějak spotuje, no to je nešťastný. Chtěl jsem to tady jako dostat do křížové palby, aby o mě nevěděli a to, ale když měli spot, jak to půjde těžko najít do křížové palby s Tigrem 2, to taky není úplně dobrý, no ten nemá takovou palebnou sílu Tiger 2, jak by mu, jako bych si asi představoval tady. No, to je tam, ta E5 má vynikající pozici. Proti ní tam nemůžu efektivně udělat vůbec nic. Bych musel nabít hity a palit do kopulky. Sakra. To bych nebyla tak natočená, jak jsem doufal, že je. A je, oni se nějak soustředí moc na mě. No, M103 ani nemíří, E5 přijde, zastaví, zamíří, neprobije, M103 za pohybu nemá a nemá problém. Jako nezlobil bych se, kdyby mi tým pomohl. Třeba ta retina ho má úplně dokonale do zadku, to E5, taky budu se pokoušet držet jí tam tracku. Tak můžete mi říct, co je tady to za kravinu. Perfektně, já do kolečka úplně z boku. Bože, proč by to mělo dát poškození? Zepředu, zapálit, to jo. Takže to vypadá, že hasičák na 113 asi třeba bude. Bych si měl zapsat někam. Hasičák na 113, ano. Koukám, že ten jejich jak Tiger je nějaký bambusák, když ho mám v ignorovaný mestu.
Večetí, ale ten ještě nebude nabitá, to je dobrý. No, mohlo to teda trefit, teda, ne? Takže mu jaký dílo je 50 má. Ta 103 v tom novém HD padá poněkud více respektu hodně. Nevím, jestli má lepší pancéře, ale nebude to stejný, nebo jak. Vypadá víc respektu hodně na pohled. Tyjo, ta ručko to, já nevím, co tak vůbec vyvádělo. Ještě jsem ho trknu. Když vidí, že tady vykoukám stolíka úplně nahoře a on stejně tam takhle vyjede. Tady ta jeho drzost už hraničí s nepříčetností, musím říct. To jinak není důvod, protože tam takhle měl vykoukovat. To tělo, o, příliš to, strašně moc nahoru. Jsem že tě nemohl probít. Teď byl jsem moc nauhovaný, teď už by to šlo, no, jsem měl počkat, jej. On ho triknul, paráda. Jak ty kdo opravdu nehraje moc dobře. Už je to ručko mrtvý, ne? Ale to se vlastně napravit. Jsem tam nebyl já, ten kdo to napraví, ale... Napraveno to bylo. Pěkná rána. Jako trošku jsem očekal, že ho zabiju tou ranou opravdu. Co je to spotlo? Kdo ne? Tam nikdo není, kdo by tam byl. No, škodovka by tam mohl. A taky, že? No nic, tak to abych musel jít za grillem, až on je asi AFK. A i kdyby nebyl, tak než se tam dostanu, tak asi z ní moc nezbyde. No, jak napadnout, jak týga doza, taky není jako zahození. Nebo ho napadnu do předku. Kvůli těm dvou lehkým tankům, kvůli kterým jsem on otočil. Vím, že tady to ani nebude žádná asistence, protože nemá kdo by to střílel. Toto F-15B je hodně ambiciozní, řekněme. Pánovička tam ještě je, nebo není, já nevím poprvé. Není už tam. Očekávané. Co ty tady děláš? Neprobíš můj pancíř, evidentně. Až poslední a to. To dá na první. Jedno trknutí, prosím, děkuji. Jedno smaženého konkura bych si dal, tak ne. Hlavně, že tam mám moc ten zakázaný střílení do mrtvo. A když vystřelí v tu samý okamžik, tak se to těžko může zakázat. Trošku smůlo. To je zase vyrovnaná, napínavá a vyloženě smysluplná bitva tohle. Pěkně si poskočil radostně to byl. Já nechce, abych ho trefil, nebo chce všechny ostatní nechal, aby ho trefil, ale já prostě, mě to nedovolí. Já si můžu jenom trekovat, nic jiného mi nedovolí. Aspoň Artyho trefím, to je taky fajn.
Řekl bych, že to bylo vyloženě chvályhodné. Ale viděli jste, co může udělat Artina, když prostě na začátku neudělá sebevraždu jenom z toho důvodu, aby nepřátelé nedostali náhodou nějaký poškození nebo nedej bože válečníka či nějakou medailínu. Jo, tam se smohla tu ručku úplně parádně, ještě nějakou další ranu možná dala. Jo, to je vždycky, to je úplně fakt ukazuje, co se to za lidi, jo. Třeba teďka se nedám hrál, to byla jen s tobou M43 nebo ta M53, což jsou tady ty OP americké Artiny. Jo, na konci to bylo na Kareli. Asi v útoku, myslím, že ona se prostě na konci zabije. Když v pohodě mohla nás prát, skoro minimálně za 5 se bychom na ní nejížděli úplně bez problémů. Jo. Tam ta šance, že to zvládne, je víc než 50% určitě. A místo toho se postojí ke zdi a spráskne se, jo, on tu zeď. Jako, to je fakt, i jemu by to bylo prospěšný, jo, to je sakra rozdíl mít o 6 poškození víc a míň, jo, a no, prostě vy, já jsem takový, že ne, prostě vy nedostanete poškození, na dvě bože medaily, to i sám sobě uberu poškození, abych se takhle obětuje. To jsou fakt svinělí ty lidi. K tomu nemám jiného co říct. Bude být gotový, bude dneska bitva 171, uvidím. No, jestli dostal Stefu na utýru, tak doporučuji dvě věci. Buď za A si zkusit vzít papír, tuško, zapisovat si ty bitvy. Že já třeba s těma šestkama, tak si zapisovat vloženě. Hrát aspoň 20, spíš víc bitev s tu šestkou, zapisovat si každou tu bitvu, jakým jste byli matchmakingu. Pak uvidíte, jestli jste byli furt proti šestkám. Pokud ano, tak si vemte nějaký vyšší týry, ideálně 9 a 10. Pokud samozřejmě máte. A pokud ne, tak spíš nějaký nižší týr. Když jsem tak uvažuji, tak možná není tak dobrý nápad sem jezdit, to znamená k tomu, že podpora. Třeba E50 se vůbec nejde, nevím, co tam teda chce dělat, ale budíš. Jako to, co tam zatím je, je jakoby taková nadějná lákavá kořist, ale když tam vyjede ta jich četa dvojková, ten 140 s tím bečetem, tak to bude mít velký problémy. Protože tady nemá dostatek tanku, a ta 140 tady fakt je, jo, takže tady by oni, kdyby oni vyjeli, byli agresivní. Wow. No, tak to bylo hodně dobrá ráno. A kdyby ten nás agresivně vyjeli, ta jich četa, tak to jako jednoho vemou domů jak, dolů jak nic, jo. Úplně bez problémů, no. Tak jako, nevím, no. Nechci být ten, který ho vemou sebou do pekel. Takže minimálně se trošku zajedu. Nevím, jestli budu úplně zdrhat, je to dost možný, znamená k tomu, jak jsou ten přátel agresivní. To jich tam strašně moc a nemám božký zamrtu na to. Musím zdrhnout nějakým způsobem, ale jakým to nevím. No, nejspíš tím, že se rozjedu a pojedu pryč. No to je, jo, teď mi to vyloženě výjimečně přeje, jo, on mě netrefí, když stojí. Já za pohybu trefím do kopule a probiju. Jsem tam vůbec nemířil do té kopule, mířil jsem na podvozek, ale jako ta hra si docela jako dělá, co chce teď. Jo, kdybych ho trefil opravdu do porosku, tak je to úplně normální, jo, že prostě zajítne úplně mimo do kopu a probijí to, což je dost těžký, když tam chcete trefit se, tak to je, ta hra má docela smysl pro humor trošku. A už ten konvoj se nepokouší utíct, protože není tak pomalé, aby to nezvládnu. Dobrý je, že tam nikdo neumřel od nás při tom utěku, což je jako fakt fajn, sice naše Artina je spíš AFK nebo úplně retardovaná, spíš AFK. A ještě artináři nikdy víte, ale jako ty díla furt máme ve hře, když třeba nemají takový život, což je nejdůležitější. Bohužel to moje dílo teďka moc nezafungovalo.
Tady ty ráně. Jako neprobít 34 takhle, to je poměrně nepěkné. Prostě nějaký potřebu nějaký police, kde ani budu moc lépe pálit, ale abych se moc nevystavoval. No, mohl jsem stát tam, kde jsou oni, ale takový kill furt riskantní. No. A můžu jet studi, vyřídit to standu a pak nějak napnout do boku, což je taky zajímavá alternativa. No, teď nikam zmizel, už kašu na ní. No, neprobil, nebo netrfil. Ale tu už jsem čekal docela. To už nemá problém. Protože ty první dvě rány, jak mi to přálo, tak teďka už se to srchu otočil. Je se začal kepovat, z toho mám vyloženě radost. Pokud se oni vrátí a budou zoufale snažit bránit, tak je to asi dobrý, ale musím radši být agresivní, s tím nic neudělal, už je 8 ku 3 a oni to kepujou. My to kepujeme teda. Aha, tak ten beče se zrovna vracel, chytil mě tady. Já bych si neměl nabito nebo co, že vystřelil mě jenom jednu, musím netrefil. Kam až zmizím, teď vyřídím toho rybáka. Tyjo, to je ta budka, to je otravná. Tyjo, ty budce se nemohu vyřídit toho rybáka. Plná, to je 54, aha. Taková divná hra tady to. Fakt taková divná, nevím čím to je, s tím vysokým počtem Martin minimálně na naší straně, kým by to být mohl. Taky bych se měl dál pozor jako na to, tu 54, to je docela nebezpečné. No víte jak ta stovka dostává, tyjo. Tady u toho nezbedy. Já jsem byl strašně pomalý teď. Jsou tam všichni zadu v dobrých pozicích, což je tady hloupý takhle najíždět a stejně tam takhle najedu. Už je to extrémně riskantní a evidentně mi to i potrestal. No to je neutěšilo, docela. Už to začíná být podezřelý, jo. Fakt jsem si to vybral na začátku, ty rány. A teď neprobím už úplně jasný. Ta 54 zmizí, ani se nespotne, což je taky fajn. Tady má nějakou ochranu, koukejte na ní, jo, furt na plném životu, tam nebylo ani vidět. A se zázračně zmizí jak nic, což teďka se objevilo. Ten lož, který mu ty rány vychází, ten konečně ho dostat. Tady to můžeme ještě v pohodě prohrát. No a koukejte, ani ta Artina se netrefí, tam stojí on 20 sekund na místě. No už dostal od toho Batcheta. Ten náš jak panzer je tam vedeně na výhojíce, protože ten za poslední dvě minuty neudělal vůbec nic. Tady v tom sobě má 54 velkou výhodu. No ona i to Leoše bude pají tam. Ten typ jediná naděje, to Leoše. No tady bez toho sobu, v tom souboji. Ale teď udělal chybu a teď ho zabije ten typ. No. Tom to podělal. Teďka nevím, jestli to je výhra nebo ne, to záleží hlavně na Artině. Máme tři. Tak je těžko říct, jestli se trefí nebo ten jak panzer. Fakt, to byla nějaká divná, by to bylo furt nějak dopředu dozadu, ten přátelé nebyl nikde a byl furt potom jenom schovaný všechno.
Na jejich útok vlastně vůbec nepřišel, tam je někdo, kdo dopředu byl je strojka. Bylo to fakt divná bitva. Jak zdravím všechny, kdo přišli od té doby, co začal stream a neslyšeli můj úvodní pozdrav. Ve městě to vypadá, že bude více z toho, ale já nemám věž ani život, tak ve městě úplně jako jet nemůžu. To by nejspíš nedopadlo nejlépe. Jsme tam, fajn. To v pohodě, ne? Tam nechá ty věc, tam mě spotne mě náhodně úplnou sebevraždou, pak mě tam zabokuje a on mi dá nadprůměr 50, co jsem tady jako mohl dělat, ty fakt. Takový sebevražený budok, jsem nestíhal ani dojet dopředu. To je jak pan ty jedno z nejrychlejších TDček. Je bez komentáře, tady za to jsem opravdu nemohl. Já jsem si ještě říkal, že právě nebudu, že to budu hrát jak raději jako opatrný. No, to jsem viděl, opatrněji, tyjo. Mi to nedal hraní možnost. Protože třeba hraje nějaký blbozdolný tanky, nebo spíš vodkozdolný tanky. Který dinkají věci, co by neměli a tak. Jo, ještě stále jsem na brigádě. Ještě do konce příštího týdne tam budu. Jdu tady do toho údolí, už jen z toho důvodu, že prostě tady z té strany to je. Že tam, kdybychom to nějak jako vybojovali, tak tady potom vykouknu a haha, 3 TDčka s 276 a větší průbojností. Který už docela jsou dost dobrý proti pancíře pětky, jo. Ty s nimi se většinou snažím nebojovat, jo. Tam, jako nevím, jak bych tam potom zautočil, a raději jedu tudy. Se utopil ten bulldog snad tady někde, ne? Nebo kde jinde, nebo bych tu jeho mrtvou viděl. Kdyby byla tady, nebo tady v tom rybníku, kdyby se utopil tady, jak to se občas stane, ale kde jinde si tady se utopil, tak to je docela jako borec. Nechtěně, pokud se utopil, takhle. Pokud chtěně, tak to nechápu, proč.
budu se takovýma věcma zdržovat, jako nějaká 3-4 vika to, která nic po to. Když budu, tak to prohráme za první a za druhý bych tam toho moc takhle neudělal. Jestli to vůbec někdo bude. Se spotnu teda hodně pozdě. To už teďka bych se měl vracet, už před chvílí, jo. Jsem se vstupoval dvoje a už bych se měl vracet, což mi moc radost nedělá, ten kdo mi dělá ještě menší radost, teda. To tam vůbec nevidím rád. Ještě mě tady budou trackovat, se odsadně nemůžu dostat, jsem propas, no paráda, to je fakt ten grill, to je hrozná věc. Prohu. Jsem ztratil kvůli němu už 15 života, už nemám žádný. Vůbec ten nájezd je normálně taky nepočně bezpečnější trošku. Nevím, jestli míří sem nebo ne, myslím, že ne. Ale náhodná 30, jo. Ty brdí, ale máte průměr parádní. Jen tak tady jsem to přežil, už mě zabijou i kýchnutí. Mě zabije hečka, no 30, koukejte na to. Mě náhodně probilo. Ten život fakt jsem jako potřeboval docela, ne? Který mi sebral ten grill. To bych tady tu hru mohl utahat. No, teď mě napadne ten Freda do boku a zabije mě. Má špatný děl ten Freda, to je v pohodě, jo. To mě jen tak neprobije, jo. Tady pokud nabije to hečko. A nabil ho. ten grill, co se dělá ten náš centurion. Kdyby vykouknul ten grill tady, tak je úplně mrtvý. Neříkám, že ten grill je pro hru horší, než byl Wolfentrager, z toho to není. Ten byl horší jak pro ty hráče, co to hráli, tak proti němu. Jo. To prostě buď byl úplně k ničemu, nebo někoho přepad, a v tom případě ten proti němu vůbec neměl šanci s tím nic udělat, aniž by udělal vlastně žádnou chybu, byl instantně mrtvý. Jako ta maximální rychlost na tom grillovi, to tam prostě být nemělo. Je to naprosto nudná a nezajímavá brigáda, žádná. Takže dá by se říct studentská klasika. Takže tady to je jeden ze zápasů, kde ta T54 bude opravdu hodně proklínat tu svoji průbojnost. Když třeba budeme štěstí na to, na soupeře. Až se vyvádí ze 390. Tady jsem mohl trefit tu E5-ku, bývo. Teď už jen tak neobjevíme.
Tak se říká, kdo si počká, ten se dočká. Ani už nebojí čekat. Jdu dopředu, zkusíme tady načmoudit. Pěkná na stovku, ty jo. Okamžitě potom jsem byl spotlej. Za 800. Tady je kolikrát to strašně divný. Tady je kolikrát ten kamfaktor funguje, kolikrát ne, když by měl, že tam ty keře a všechno. Je to takový občas fakt zajímavý tady. Na ně pálit a to. To je pěkně držel toho spodního plátu, po to takovým úhlem to probíhá, ten spodní plát je papírový. To do horního, tak tam by to, myslím, že dingo. Ten spodní tam pancíř prostě není. Takovým šokolatý rány na toho objekta, tyjo, tady ten tank většinou takový rány dává. Ale, druhá za sebou. To nějak všechno vybuchuje, tyjo, ta stovka se semíří. Radši si s ní už nebudu teď zahrávat. Ukázal, že ty rány tam dávat umí, kam chce. Úplně ideálně kam potřebuje. Si půjdu zatancovat s tou pětkou. Raději nebudu bombónek. Teď nepotřebuji žádný RNG, aby mě to je potopilo. Což samozřejmě by musel mě se nejdřív ukázat. Co tohle to? Tyjo, Centurione, hele, máš vynikající dílo, ale zatím to moc nevypadá. Tady té bitvě. Tak jedeš je pětko nebo ne, ty to se strašně zasekl. Počkat, tam bude ten grill, tam radši nepojedu. Je tam, ne, není tam, ještě zatím. Tam ani to dělo nebylo, sakra, do který jsem ho trefil. Neskutečný fakt, jo. Tam už to je, tak tam to dělo nebylo, ta textura to dělo, on to stejně do něj zajítlo, to je, tak to je neuvěřitelný. Mám ten mod, který zabraní střelby spojenců. To je zase blbost, neskočí, ale jsem měl zabiš 40 úplně nádherně, prostě ne. Nějaký zpoždění mezi serverem a vším ostatním, nebo já nevím. Skutečná blbost teda. Tyhle to mohla být mnohem lepší hra, ale byla tak nějaká rychlá. Ale mohla být mnohem lepší. Tím, kdyby mi ty rány vycházely. Strašně nízká efektivita střelby. Špatné, špatné. Taká to, že to byl actionic centimetr, to bylo naprosto žalostná efektivita střelby. Centurena v garáži opravdu nemám, ale nevidím ani důvod, proč bych ho sakra v garáži měl mít.
No jo, tři artiny, to nej, s tím Conqueror není velký kamarád zrovna. Takový ne, úplně až tak rychlej a tady toto místo se, oni se docela rádi trefu a probíjí do toho Conquerora. Že byl nějaký odolný a ty he, i na splash poškození to taky úplně není. A oni jsou tu zrovna tady ty dvě OP americký a bečetový zásobník, tak to je koho moc horší to by nemohou. No, moc skrytu je na té mapě, jaký není před Artina, ale to jsem teda zvědavý na to. Ty TDčka tady jsou, no. Tady jestli budu mít dobrou hru, to opravdu nevím, nevím. Nevidím to moc nadějně. Já by to bylo nadějnější, bych si hrál na, jako, na sniper jako to VKBčko, což je ta... Tam dekempy na základně mezi Artiny a Waffenträger. Tank s nejlepším předním pancířem našeho týmu. Ale spíše s jedním z nejlepším předním pancířem ze hry. A jako trošičku, maličko, i chápu maličko, mohlo by to trvalo, než by jsem dojel. A potom by už třeba nemusel nic mít, a vzhledem k tomu, že jsem stihnu dojet teďka i ten typ 4, tak si myslím, že by to nebylo tak jako... Až tak jako, že by to nestíhal až tak moc. A to je hodilo opravdu není na snipení. Pod ten pancířem 103 je fakt nějaký lepší. A je ale taky dobrá, má se najde úplně hloupě, strašně brzo. Vůbec není nikdo z nás tam připravený, jsme vzadu a všechno. Půlka naší tanko ještě ani nedojela. A pak teď na nás kliká a teď určitě v chatu píše buchví, jak jsme ho zradili a tak. Když jsme tam nenajeli. A jaký má špatný tým a to. Úplně to vidím, jo. To prostě... To prostě nepochopíte. To. To byl vyloženě tank, po kterém měl Artina pálit, tyjo, který by umřel stejně do pár sekund. Ne, nějaký konkurent bojí sedmička. No, tady to je 50, která by umřela. Ideální síl, na který se vypojitovat jeden ze svých drahocenných nábojů ze zásobníku, který se nabíjí snad minutu a půl. Ta pětka tam furt smrdí, tyjo. Jsem jako docela zvědavý, jaký tam odsaď dostanu. A už je to tady, no jo, už to začíná. Jo, kdyby měl Conqueror i boční pancíř, tak bych... By to bylo dobrý, no. Večet po něm jde, tak ho taky ještě plácnu. Jak už si nemůžu moc dovolit ztrácet zdraví. A je 50, možná něco spotne. By nebylo taky špatný. A ještě asi jsem vidět. A nemyslím, že to je pes, no to je pětka na mě má dohled nebo ne. Na proxy spot, budeme doufat, že ne. Co to vyvádí? Teď se mohu dostat. Sakra, už jsem v jeho dohled. Jo, se 7:1, tyjo. Jako jasný, jasně je to něco lepší, než by to bylo 1:7, ale ne o moc, opravdu. No, Conqueror dělo je fajn, že dokáže vystřelit. Přesně, vystřelit opravdu rychle. Což je velice příjemné loutko. Přesně vystřelit a probít, bych se ještě slušel dodat. A ta přesná pohybu je velice solidní a čas míření jaký dost rychlej, tak... Opravdu skvělý Conqueror v tomhle ohledu. A je to robí jako VS15B, ale... Fox super.
Je fakt, že na Concordu nemáš tolik jiných předností, to je pravda. Ale od té doby, co mu zlepšili, co ho dali do HD, tak má se vynikající věž, takže něco tam taky se najde. Ale tady jenom teď koukám, stojím a koukám tu nevěřící na tu ránu. Trošku mi to připomnělo časy, kdy přesně tady ta Artina byla bugla, ten její model, a ta věž byla asi o 3 metry nahoře, než by měla být. Že to, když jste ani nemířili, tak to prolítlo jí. Tady to mi ty časy poněkud připomnělo. Tady ta rána. Dvě E3 v týmě a E4. A my máme taky E3. To se tolik nevidí, tolik jich. Jinak tady to bude docela dost těžký pro mě. Částečně kvůli tomu matchmakingu a spíš kvůli té mapě. Já preferuji radši s 50 nějaké přepady na střední až blízké vzdálenosti. Ideálně tak na střední většinou pálit je fajn. A kde vlastně můžete pálit a nepotřebujete nějaké rychlé míření, nějakou přesnost, nějaký skupin dělat. Kde vám není zásobník spíš na obtíž, tak jsem co zavěl, jak to tady bude vypadat. Jako v ideálním případě bych mohl mít dobrou hru tak, že bych tady hrál spíš scouta, než jako těžký tank. Ale to teda opravdu nevím, nevím, to bych musel zůstat buď na plný nebo téměř plným životu hodně, do hodně pokročilé části hry a to nevím, zda je úplně reálný. Aha, tak nic, dobře. Nebo jo, já nevím, ten tým sem vůbec nejde. Ale ta možnost spalit jí strojku se mi velice zamlouvá. To jsem sem původně jel, jen nakouknout, napálit. Jako takhle, oni se nebudou, můžou vyslat T-54, 140 určitě, a tady dost možná i budou. Když 140 častokrát bývá spíš na středu. Takže i pokud by tady se byly jenom IS-3, tak by to jako to vždycky bylo zvládnutelné. Jako ta pozice naší T-50 je opravdu hodně divná, co si budeme povídat. Proto bych raději viděl raději někde vedle sebe, ale zkusím to tady, no. Ale to jsou 40 se ještě neobjevila, takže docela pravděpodobný, že je tady nade mnou. Což je špatný, protože ona má dost dobrý komfaktor. 54 taky. No tak tam je nakonec, to jsou 40. 54 je furt víc než dobře může být. Ojej, nějaký Yolo Centurion. Nemá to bílo. Jako uklidňující je, že tady není ani T-54, ani 140 nade mnou. Co už není tak uklidňující, že jsou docela sebevražený tady ti hoši. Naštěstí mě za to nikdo zatím moc nenabančil. No jako vyřídili jsme do osmičkový tanky hodně levně, až teď dostala ta 54, ta je strojka víc. To bychom to tady mohli i docela jako vyhrát tady ze stranu a mohla by ta hra ještě být i dobrá, uvidíme. Tak opatrně nakouknu. Což není úplně lehký z 50, ale přece na to furt těžký tank. Nějaký opatrný nakukování, na to nemá moc komfaktor. Tak
Jako kdo by tady mohl být, že jo? Panther Water zóně tady může být, ten určitě tady může být, ale myslím, že bychom ho viděli, kdyby tady někde byl. Tak ty téčka budou zakempený, to je jasný, jo. Ten Panther by tady mohl být. O Panther, jestli o něm lidi říkají, že je sniperský tank, tak možná bude jaký zakempený a uvidíme, jestli tady bude zatím převisem nebo ne. Není tu, no, zase to bylo docela pravděpodobnější, ale... No, bude to ještě zajímavá tady ta hra. A když se mi teďka podaří, abych je mohl pěkně spotovat jejich téčka, ještě třeba trošku napálit do boku, ale spíš spotovat. A zjistit si dobrou hru a našem týmu vítězství, ale... Je dost možný, že dřív bych tady to udělal, takže mi rozsekají ty téčka. Takže uvidíme. Nápadně tam nakouknu, objevím je strojku na naprosto retardní pozici. Budu doufat, že tým zabije. Otázka je, jestli má kdo jí zabít. Tím to moc nevypadá. Hlavně jako zase po to dřív než já jí. Ta trojka na ní nemůže evidentně. A bageta buď... Ta by na ní mohla, kdyby chtěla, ale asi nechce. Necháme 50 hodin, co udělá. Po tom okamžiku může dopředu, ona odputá pozornost více než dobře. Asi by se dalo říct, že jako šanci už asi mít ani nebudu. Snažit držet tady v křoví a co nejvíc nejrychleji tady k tomu krytu, nebo k tomu převisu, který poskytuje kryt. Už mě si to spotuje, já už jsem v krytu, jak je to skoro jedno. Říkám skoro, to je furt dveře Artina. Na tu stranu asi není nejlepší jezdit. Pro tady je strojka. Potřeba se ještě aspoň tady k tomu převisu, když už někam jinam, ale to je, bude složitý. Takhle už je to docela daleko na to, abych je spotoval. No jo, osmička se spotoval, ale no, zase kdo ji tady bude pálit. Naši jsou všichni tam, což je docela špatný, ještě nám dostávali. Máme tady akorát E3 a toto sama nezvládne a zatím to moc nezvládali. Je potřeba, abych tu E50 byl spíš někde tady. No, teda je tolika už podují neprobyla tu vaši 8. Většina by hodně zoufalý. Ta 4 je tam hodně nepříjemná, ale s ní nemůžu dělat vůbec nic. Taková je realita. Sakra. Zabije to šel smo, pravděpodobně, že tak to budu dělat. Stejně to nepadá, že to by to bylo moc efektivní. Prostě nemá ty sniper, jo, tady můžou být spotový, ale tady není nikdo, by to střílel, tak to asi těžko vyhrajeme. Ale to všechno nezvládne a ten grill je to naprosto zbytečný. Prostě jako ta naše 50, ale vzhledem k té úvodní pozici, na kterou najel jsem, ani v ní moc neočekal. Tady přijel úplně zdarma ta 54, no, to je špatný, tady už tady tu hru nemůžeme vyhrát. No, jak říkám, jsem tady mohl ovlivnit jedině tým spotováním, když ten tým nemám pro koho spotovat, tak to je těžký. Takže je tank, po kterého jsem tady mohl spotovat, nebo jediný, který byl schopen něco střílet, je E3, ale tý to moc nevycházelo, tak...
Wszystko i metodę trójka. Aspoň, že ten zásobník tam vyšel. Se divím, že to PS4 nezabilo. Tady jsme neměli jediný tank v našem týmu, který by byl uměl odstřelovat. Tady na té mapě. Ta je trojka možná tak trošku jinak ani jeden. Ten grill a FPS-ka, ty jsou k tomu vyloženě určený, které je naprosto ale kompletně selhaly kvůli svým pozicím a tak. Oni byli v chatě, no, tak to je. To říkám, všechno nestačilo, mimochodem ona na to není už tak dobrá tady. Jak nemá tu věž a tak. To přesně chtělo dělat tanku jako je grill a ta je 50. Tady ten kdo se za celou hru nepohnul, nebo tý doby co jeho skepu. Buchy jestli vůbec hraje. Otáčí věží, tak hraje no. O to je to zoufalejší. A 4 dobře nabil hečku. Pěkně ho prásklo na 1100 to grill. Oni tady ty hečka na těch tancích jako je 4, 6, 8 tak jsou zvlášť dobrý. Podle mě dřív tady ty tanky měly 850 základní alfu na dělu. A 1100 alfu na hečkách. Ale potom zhoršili tu alfu na dělech na 750, ale ty hečka nechali. Takže mají úplně brutální hečka, nebo velice dobrá hečka. No. Úplně brutální ne, jo. Přece když to přejedete na procent, tak to není. Já je to solidní nárůst, je to dost dobrý takhle, ale není to jaký rekordman v tomto ohledu. Není to 3485, která má skoro jednou tolik na hečku, jak na APčku. Ale to má. Taky o dost víc, tyjo, to je o půlku, skoro víc než půlku víc. No víte, jako dělal jsem zase moh, jo. No k tomu potřeba trošku tým, když nemůžete tahat sami. No a i ta E3 to moc nenastřílela, bohužel. No, 40% jistý. No, to je hráč, tohle to. To je. No, bude asi nějaký důchodce. No. Ale budíš. Ještě než na to zapomněl, jsem si vzpomněl, že tady to bude pryč. Než se to vyloženě neosvědčilo v té poslední bitvě. Ano, smane, nepřeháníte tady s tom mítem. Já vím, že si děláte srandu, ale ne každý by to mohl pochopit. Chat, jestli to nebude takové něco lepší. Ale je to možná moc malinký, no, uvidím.
No, či tady ta mapa z Československa, z Plzně, tak bych jako spálení vlastně co to neměl říkat, ale není úplně dobrá. Je fakt, že ona, která mapa odkuje, no, ta úroveň mapy je velice nízká. Celkově je to jako jo, ale Plzeň podle mě patří k těm horším. Eurogaming umí navrhovat mapy, ty jeho mapy jsou dobrý tady ty. Třeba tady ta, ale ne pro 15 lidí. Na každé straně. Kdybych to bylo 7 na 7, tak by tady ta mapa asi myslím, jako spoustu jiných, si myslím, že by byly fakt dobrý. Čili je tady trošku převidněno, jako třeba v tomto okamžiku, kdy tam nemůžu projet, když bych vyloženě chtěl. Ten beče snad po mně pojede. Bylo hodně důležité ho tady triknout, ale jako trošku bych odsaď byl začali střílet. Koukejte na něj, taková sebevražda, co tady vyvádí on. Hlavně, že si vystřílel 4 náboje do super uniku. To se mi to hraje, tě, když udělá jako je harkery na mě, no, spíš banzely. Nikdo jiného samozřejmě netrefí, než ten ručko. Já už tady nemám život, který jsem tady extrémně potřeboval. To je poměrně smutný. Teda. A s tím jsem samozřejmě nemohl udělat vůbec nic. No, jako nemusel jsem jít jak dopředu, ale myslím, že tady nebude nadspáno tolik tanků, ale je. Bohužel jich tady je tolik. Opravdu. Celou dobu stojí a čeká na mě. Ach jo. No a nevím, jestli to ty lidi hrají kvůli XM-ku nebo kvůli, já nevím, jestli mě znají nebo jen tak náhodně nebo kvůli klanu. Opravdu vám nepovím. To je taková smutná realita o toho. Ve loutku, že čím jste lepší hráč, tak tím to máte těžší tu. Díky k svému. O to výrazně více se na vás budou všichni soustředit. Případně se na vás dát pozor. Nechal jsem 113 hasičák za goldy. Díky za upozornění, sice tam mám teďka zásobu, ale já bych to změnil, jestli si to vzpomenu. To je taky vyvážení, ty oni mají dvě OP americké arty, my máme jednu desítkovou, která si myslím, že je přímě lepší, maximálně tak stejně dobrá, jak tady devítková. A na té mapě to zrovna bude sakra znát, jo. Tady ta artina řádí hodně tady, kde jsou těžké tanky. Tady to vidím tak, že tady vykouknu tak na jednu ránu. Pak zajedu, protože by po mě ta artina šla. Vidíte ty grillové, jo. Ještěstí se nebyl já ten, kdo mě potrestal, jako, jo. Jako říkejte mi, je tady to dobrý pro hru? To VKčko by rozhodně nesouhlasilo. Tady to vlastně dřív se nestávalo, když jako samozřejmě byly rychlý tanky, které dokázaly jít napředu a napálit to samozřejmě, jenže kolik měli alfu, 400 většinou, maximálně to byly metka. Jo. A ne 750 a brutální průbojnost. A můj osobní názor je, že to prohru je opravdu velice špatný, ty kdo, ale budíš. Jo. To Wargaming tak chce, což je evidentní, protože přidá do hry prémiový tier 8 tanky, který je prakticky to samý na tier 8, s výdělkem kreditů zvýšeným, tak to se bude muset přizpůsobit. Ten server je úplně ztracený, no, to svítím opravdu. My jsme neměli těžký tanky, a měli sice mě, ale
Já jsem tam úplně nechtěl být proti těm Martinám a teďka to bude zajímavý tady ještě. Musím najet nějak tam, abych je mohl palit tady ty, ale nevím. No. Abych nebyl točený zadkem k těmi Artinám. Dva kusy mi, juj. Když mi máme samý metka, oni jedou všichni tam. Tam je to takový... No je to složitý, jo. Ale pokud nepojedu ani dopředu, tak to samozřejmě nemůžeme vyhrát. A i pokud pojedu, tak je to tam takový těžký. No. Osobně tady nerad jezdím. Jenom nedá ani čuchnu, nepřátelé. Nevím, jestli to tím jako rozložením tanků nebo v kvalitu hráčů. Nevím. Ty, já jsem myslel, že jsem dostal trošku rychlej, co? Jsem trošku přecenil rychlost E5-ky. Takže jsem dostal, tam se živu pál nějak do boku, nebo to, než jsem dostal, jsou všichni mrtví. Tady ta pozice by byla dost lepší, no a tady to je fakt hodně velká čistka. Častá bolest E5-ky. Emorek. Do spodního pátu zepředu. Pokud jedna věc, která mě na tom tanku strašně štve, tak je to právě tohle. Ty kdo tam úplně rozsekal. A když jsme neměli Artium, která by mohla potrestat, jsme měli akorát jedno toho Conquerora, tak si to mohli dovolit dost. No. A dost možný, kdybychom měli ty dvě, jako měli oni, tak by to bylo trošku jiný, pak by mohli třeba... Ono je skoro jedno, jestli máte takový den nebo takový alfa poškození, když máte furt prostě 1800, to by toho Gra stejně dali na ránu, takže by se třeba náhodně povedlo ty osmičky Artium dát toho Gra na ránu. Ten druhý by si o tom tak nedovolil. Oj, stále jsou prázdně, je pustu XM-ku, jak se nediv. Ale bych neřekl, že mají na to prázdně takový vliv. A o těch statistikách jsem mluvil. Já jsem měl spíš jak je to VZ-ku. A pojdu se. Moc nás sem teda nejede, ale ten jich budget tam taky nejde. Tak. Jdu prakticky všichni tam, tyjo, tam jich je hodně tady. Vypadá, že si každý tým veme půlku mapy. Nevím, jaký je třeba váš názor na to Grilla 15, jo. Jaký to celkem zajímalo. Nevím, napojit ten Grill 15 by byl asi v pohodě. Kdy mu dali pět, nějakou tu 560 alfa, jako měl jak Tiger, jako má. A no, samozřejmě bym zachovali stejný DPM, jako. Možná i trošku by mohli zvýšit, klidně. A když zvýší DP, to by asi byl problém, kdyby mě zvýší, že jo. No, já osobně si myslím, že by kombinace obrovský alfy a obrovský rychlosti by velkou nemá co dělat. Ještě
ještě, když se to zkombinuje s obrovskou blbostí, tak už vůbec. Nějaký divný rozložení těch týmů, my jsou všichni tady, jo, a i konce Jartiny tam jsou. U Artina, no. To je takový... Nevím, no, ty... To jsou nějaký divný ty hry teď. Jako Bečet byl tady, jo, to byl jediný z celého týmu. Oni na základně nekempí, jo, bych čekal, ale budou na základně kempy, když nejsou vepředu, a oni tam nejsou, že? No je tam špic, jo, který vůbec netuší, co se děje, jo, ale to je, jako... Potřeboval si nějaký rychlejší tanky, nějaký T-54, 140, takový, který... Se k těma nevadí, když, že přejdu na místo, kde vůbec nikdo není, když by tam by měl být, protože si v pohodě dojedu, proto do těch míst, kde tam ty nepřátelé jsou. Pětka naštěstí není pomalá, ale není až tak moc rychlá, takže mi to chytá, až se tím dostanu. Jo, být v té sedmičce, tak to bych si tady v týdnu udělal snad vůbec nic. To nevím, jestli bych vůbec dal toho Bečeta. Vlastně bych v kterýmkoliv jiným těžkým tanku ke mně plesla bečka, to bych neudělal si vůbec nic, bych jel na tu stranu. Tyjo, ta štěcejtka nechápu. Dokonce pal hitem, tak to už kompletně nechápu. Jako jim sobě jasný, že mě zabije, teda že já ji zabiju. Ale že ona to bylo ochutná vyměnit za 300 poškození a to nebylo ani tolik, ono to nebylo hit. Který má 150 nebo kolik průbornost. Taky teď se tady to za hry prostě, já se to... Já vím, že ty hry 15, 6, 5, 4, 3 jsou extrémně častý odku v poslední době, až velmi nezdravě. Přibližně každá pátá bitva, ale jako... Nevím... Na těch desítkách bych aspoň čekal, že to bude trošku lepší. Pozitivní stránku to má jako jde vítězství, protože jsem aspoň lépe tady dělal tady ta mise. To na vrcholku strom. Osmičko a ten desítku i by to je pětkrát vystřelil. Jop. Jop. Jep, jep. Jep, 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 jep. Nastaví to mapa. Jako ono je fakt, že na to desítkový TDčko není moc možností, co tam dát, jo. Už ten grill byl problém jako náhrada z toho Funtragera, ale... Když neřekl, že je problém jako takový, že je tam ten grill. Ten způsob, jak jim tam je, se mi úplně nejlíbí. Ne? Se možná skoro víc líbilo, kdyby mu omezili maximálku jak na 45. A prostě by měl brutální akceleraci, ale třeba velmi rychlý otáčení by mohl být zajímavý. By to no, dost rychlejší peťka na příšerný otáčení, jo. To jo. Aby to bylo zajímavý, no. Takže měl velmi rychlý otáčení, by tady vždycky mohl... A velkou akceleraci by tady vždycky mohl obtáčet nějaký těžký tanky. Nejenom CDčka, to by bylo docela zajímavý.
To nevím, jestli úplně to, co Wargaming od tereček očekává. Tak jestli není úplně ideální řešení. Tady bych tomu křík vůbec není vidět. Ještě jak budu za tím putem. Jsem trošku nápadně nakouknu. Wow, pánvička tady. A jednička, která pají bombonkama, je. Nebezpečný. Je pala pečka, ale to docela dobrý, tu vzdálenost, ale... Ale dobrý, už nebudu vidět za chvíli. Budu moc zase pálit. Vykukovat a... Trošku je potrstat. Tyjo, tady ten... Jak je ten balkon, tyjo, to mi strašně blbne kameru, když to mám v třetí osobě. Musím být ve sniper modu, evidentně. To křivý je prd vidět, ono je, myslím, že z nich není moc vidět ani celkově. A 44, kam se vykukuje. Určitě zajíždím, že zajíždím za ten cash, protože by ta Ečka měla třeba optiku, jak by mě mohla spotnout, půj střel. Bez ní je to nepravděpodobný. Ty těžký tanky se mi tam vůbec celá nejbí, jak tam najíždí. To byla špatná, ne? To je stejčko a tak tam vypadá nebezpečně, ale ten už nemá to půjdil. Ty to asi já neumím mířit teď vůbec, ty to příšerný. No tak a tohle už teda, asi teď ty to nebylo, že bych neuměl mířit. No konečně, ty asi po 7 ranách nějakých 7000 kreditů, jo, není problém, si vystřelím jak nic. Kreditu dost, munice taky určitě. Se nikdy nestá, že bys 54 zkoušel munice. Víš, ani moc nevím, ale stojí munice, to není jak to je 55A nebo typ 59. Naštěstí. Což je docela zajímavý, protože to je ty samý tanky, ale dobrá. Nabijeme bombonek, protože stejčko z plního plátu by šlo sice, ale nesměl by být neuhovaný. Do boku by šlo ještě líp, ale to už je jedno. Jsem nemohl očekávat, že bude takový neknibák. Mimo, jak se možná mohl nechat, vzhledem k tomu, že tam E100 si je sedmou, tak potom se dám. Když tady v tom městě je to na prd, protože to je samý plot, přesto to nemůžete střílet s Hčkama, ani hýtama. Takže tam si dám se to APčko. Nevím, tady to... Je to taková trošku podivná bitva. Jsou ty bitvy nějaký na mě moc rychlý, nebo já nevím, bych to řekl. To je jiný, než bych očekával. To tady stojí kaj tam, sakra. Už pojí hitama, no, konečně ji zabil. Tyjo, tady ty baráky a poty, mi to tady hodně nepříjemný, jo. Tyjo, jen tak tady jsem dostihnul. No a kdo ty S-stovky z boku je skoro lepší nepálí hitama, protože to má na boku jenom představený pancíř, takže to je úplně k ničemu hity. Tak do boku, tak když ji obtáčíte, tak jedině dověžu hitama, ale to už to asi nemůžete jít trackovat. No je skoro lepší pálit těma APčka, mám není tak. Takže máte skoro větší šanci na probití. Ty dobrý rány, 240-266. Přesně jaký byste asi očekali od dělat, co má 320 tofu.
Jak to dopadlo? Naštěstí jako 54 je dost rychlá na to, aby si přijel a to poškození získal. Když na začátku ho tolik nemá. Výhoda těch středních tanků. Co mají buď zásobník nebo větší poškození za minutu. Takže ne třeba ta 20. Dostali office i 3 hečka, jakož byla i pomalejší. No, ono do té věže se střílelo líp hečka do Waffa, to je pravda. Vlastně je to občas zajít do toho jeho děla. Tak u toho grilla lepší pálit, když už do ní pálíte hečka, tak je lepší pálit do podvozku, do předku, ze předu. Tam to probíhá v pohodě. Pokud máte opravdu jako super mouráži, ale je to jako jistější a tak. To pěkný. Funguje to velice dobře. Myslím, že včera nebo kdy jsem takhle potkal Waffle teda grilla s E5 a fungovalo to velice, velice dobře. Jedna za 520, druhá na 510 nebo kolik. No, řekněme, že po těch důranách už nebyla moc veselá, ještě k tomu byl nějaký vždycky zásah, takže myslím, že motor a možná i řidič, něco v tom stylu. No je to radost takhle palit jako do toho podvozku s takovýma dělama toho grilla. Roznačí jedna z těch plusových stránek toho, že ten grill v té hře je. Takové velmi potěšující. I asi víc než pálit tu wafu do té věže, když to taky bylo velmi pěkný, si pamatuju třeba s takovým typem 62 ve 131, jak jsem takhle krásně nastřílel. V tom zápase prakticky jsem se nastřílel všechno poškozí jenom na té wafu, jo. Ten přijel, když nabíjel a nabil hečka. To z Hčka má to poškodní za minutu, když to probíte, je docela brutální a taky, že to bylo, no to bylo nádhera. To je jedna rána za druhou, moc pěkné. No to, že to bylo moc pěkné, dokazuje i to, že si to ještě teďka pamatuju po takový době, co většinou si prostě nepamatujete momenty. Jsem tehdy i přinšel tady plně natočím, když jsem tam právě neudělal nic moc jiného, než právě jsem nastřílil tu wafli. To je ono, když je nastřílíte za 2000 nebo 1910 tank, tak se to docela dost dobře projí na vašem poškození a tak, ale nic moc jiného jsem tam k tomu nedal, něco jiného taky, jo. V tom hledu byla ta F jako docela pěkná. Tak říkám, ale buď je to úplně totální krám byl, nebo to naopak úplně rozseklo vás nepřátel, aniž by měli možnost s tím cokoliv dělat. Už není jako dobrý pro hru, no. Ale bylo to sranda chytit s lehkým tankem, co má takový poškodní za hečku, vlastně tu wafli a když nabíjí, tak to bylo fakt, jako to bylo pěkné. Tak neměl bych až tak agresivní, tyjo, když je tam jede to jisko, stejně, no. Měl bych být agresivní, neměl, spíš neměl, asi budu. Se sučkem je těžký nebýt agresivní. Je otázka, kam zmizela ta K3, ale tam letí. Jsem spíš se chtěl dřív nauhovat, až nebo jakoby prioritu pro mě teďka mělo nauhování se předtím, abych ho trefil. Teď bych ho tady treknul, by byla nádhera, než by se stihnul točit. A na něj vůbec nevidím, ho těžko můžu treknout. To. On se bojí mě snad, to je špatné. Teďka už se mi nechce od něj dostat zase. Takže takhle to bude ideální, bych řekl. No, furt to jako není vyhraný ani zdaleka ta bitva. A pokud má se tady zle sučko s ničím docela problém, je to počet života. Nebo aspoň já s tím mám problém, takže někdo by opatrný. Dobrá rána. Ale schovám se tady, budu docela v krytu. Sakra, jsem to schoval trošku špatně. V krytu jsem docela byl, až tak, že jsem na ní nemohl střílet. Ty Tigris. Se stává až moc častokrát, občas tady ty věci. No, tady to bylo asi dobrý, že mi neprobil. Takže jako takhle neprobil ty, když bych
On tam má jeden malinký neuhovaný plat. A lítá to ani až podezřele často, abych pravdu řekl. Ale ne. Já jsem z těch sklopit a malé mě to zabilo. Naštěstí neměl nabitý hity. Že se ten tank brutálně rychle utáčí. Taky bylo fajn, jak mi ten haket neprobil. Mě tady bude spotovat pro toho haketa a pro Artinu, to se mi moc nelíbí. Skoupení už tam skoro bylo. No, spouště nebude dále spotovat. Ho nechám je to, jak pan tady bude sám bych je nespotnul. No, spotnul, což je výborný. Teď ho potrestám toho haketa. Jo. Když vám 6,3 sekundy nabíjení nestačí, a když máte 350 alfů, jste z toho zoufalí. Jo. Vy jste zoufalí z toho. Počkej, jak jsem to říkal. O to nevadí, ale prostě. Ta zoufalost, když těch 6,3 sekund nabíjení nestačí, tak radši místo toho nabíte 575. 310 alfou. To je naprosto v pohodě. No to není nic neobvyklého. Naprosto běžný čas nabíjení pro dělo s 310 alfou na týru 7, na jakýmkoliv týru vlastně. Teď mám, myslím, že lepší poškodní zemětnou než Tortoise. To je v pohodě. Ježišmarja, jsem tu nám nezamířil. A já mám pancíř, chlapče. A ježiš, ano, vymíří to. Tak pan to taky ne. Teď se to lepší nabíjení hodilo. No, když nevíte mířit, tak tak to nabíjení je třeba. Já fakt, ale ty rány z toho třetí osoby dám až moc často s tím svíčkem, ale ten vždycky mě to potrestal. Říkám to takhle se 25, tam je to naprosto bez problémů, je to sučko a s tím není takový kamarád. Jak to je 25. Tam bych opravdu měl trošku víc používat ten takhle na blízko tu palbu z první osoby, ale ono zase tam je trošku problém, že má ten major měl dělat, ale to zase není moc velký kamarád s tím, s tou střebou z první osoby. Ale to se neustále rozhazuje to dělo, docela těžko se míří. Takže 25 na trošku větší, mě nedělá do strany, tak jak je možnost. Pokud jo, tak to pomáhá v takových situacích. Já teď mám docela solidní pochybnosti, že spotnu to Artinu dřív než ona mě. Vzhledem k mému dohledu. Teď jsem dobrý kamufaktor a to mi moc nepomůže. A třeba bude někde schovaná za kupcem nebo za bunkrem, tak to nebude vadit nějaký dohod. Jako může být na té druhé straně taky, já si myslím, že bude spíš někde tady, jo. Teď si říkám, že bych ji asi spotnul, no. Taky mohla zdrhnout. Přece pokud by... Tak tam 44 není až tak pomalá. Ale už by tady byla po rovince nezatáčela. A nic, to bude 2 minuty nahánit. Tady bude neúspěšně. Pokud bych ji našel tam v tomhle, tak by to nebylo moc dobrý, právě bych tam neskopil dělo. Těžko bych na ní mohl. Kdybychom ji možná ani nezabili, možná tak nějak panty. Jsou ty okamžiky už může být prakticky kdekoliv ta Artina. Tady je, já pojdu dopředu,
Musím. No, bych neměl to skoupení, tak jsem to tady prostě musel risknout. Kdybych zacoval a to, tak bych ničeho neuslach. By mě možná zabilo stejně a nemohl bych mít ani naději trefit. Ani jsem dostal celou zeď, tak to stojí za prd. Jej. Nechci podceňovat schopnosti třeba 90, ale teda, já jsem sá jedničky. A myslím si, že třeba 90 je možná o kapínek lepší. A jen matchmakingu pro příště. Tak tam jako jezdilo dobrý. Tak chtěl nakouknout a vzhledem k tomu, kolik je tady těch 90, to... Pan mě najede a bude tady mít ten lightweight, který mi tady podpoří. Ale no tak. Opravdu zase. Ty svražený lidi jsou dneska nějaký častý. Nás to by bylo dobře s tím lightweightem, tyjo. Fakt, já jsem se asi neměl jezdit, vzhledem k tomu, kolik lehkých tanků ten team opět bylo, to se tak maximálně ještě jeden desítku zápas. Já tu pozici moc nejezdil, takže to mám zkušený. Tak dobře, jak bych měl mít. Ach, my se něco naučili po příště. No, letíš na té stepě, to je takový stejně špatný pro lehký tanky. Celkem, pokud na začátku nemáte nějaký dobrý spoty, o což jsem se právě pokoušel a neměl už. No, tady to by bylo třeba mnohem lepší mapa, proto jsem se jedničku. Bych taky klidně mohl dělat scouty úplně bez problémů to spotovat. Ale spíš si to přenechám tím lehkým tankům, máme tady dva, tak by mohl něco objevit. Já zkusím mít trošku aktivnější roli v tom rozdání poškození tady v té bitvě. Bez to ručko je. Ale ono nejde spotovat. Jsem tam mohl jet sem, ale ono, ten tank má přece o trošku menší tu komfort za pohybu, než mají ty lehký tanky, tak ono i s tím lehkým tankem je to přece trošku riskantní, tak já nevím, jestli bych tomu věřil, tomu beče, to je na to z pozici. Zvlášť tam ta smysánička byla docela rychle. Ten Artyan, což je pěkný, to je moc pěkný, se nemusím bát, že mi teď něco spráské na ránu. Z ničeho nic, což je vždycky fajn. Když se tam musíte bát, ne, když se dostane. Ale ne, 40 se sem dostal, aniž bych ji spotnul, tak to je vitality. To tady bude trvat celou hru, no. A jedno krásně ho nevykoukne a spráskne za 2C, tak to jedu rovnou pryč, to je nebude. To je úplně jasný, že jednou by ji nepohlídali, by vykoukl, aspoň si by úplně ignorovali nebo něco a dal by mi. No
A fakt jsem doufal, že to ručku bude víc potovat. Tu špice jsem na ní tak nečekal, nemá takovou rychlost. Jako opravdu jsem doufal, že to ručko něco spot, že pojede spotovat, ale bohužel ne. A no, jejd. Jsem mohl zabít, to jsem slenčku. Pravda. Jsou to 49 nebo co, kdo? Otázka je, kdo jiný by to mohl být než on. Já jsem to opravdu měl risknout, zkusit to tam mít spotovat. To teďka toho nemůžu moc dělat. Už nějaký trošku snipování tu a tam. Možná. Tu chvíli vidím, takže bránit základ je to nejlepší, co můžu dělat, nebo střílet na ty, co tam útočí. Pokud mi to tady bude umožněno nějaká dobrá rána na ně. Pokud ji tady najdu. Což asi jen tak ne, protože dost našich tanků před nima. Ale už začínají trošku vyjíždět, to jen trošku. Ne, dost. Nemůžu dovolit moc pejtou amunicí, mám zapojit zásobník a za druhý má amunice celkově. Potřebuji nějaký rány, které mají velkou šanci na probití. Teď to ručko vypadá mělo spotovat, a přesně teď, což vůbec nedělá, bohužel. Bo to tady vyloženě je. Tu svoji skoutovací roli fakt zatím moc nepotvrdil. Zůstat víc do křoví. No, tyjo, to je desítka nějaký štěstí. A je, ta třicítka mi spotla. A hle, je ta samsajčka, kterou jsem předtím nezabil. Tady 40 sekund nabíjím, jaká to radost. Všechno jenom proto, že ručko ještě nešlo spotovat. Ach jo. Jako jediný a věc, co jsem tady v té bitvě mohl udělat, která by teoreticky mohla zlepšit výsledek, je právě zkoutou spotnout. Ty nepřátelé, vzhledem k tomu, že tam to jsem samička byla brzo a že co měly ty dvaký tanky, tak by byla blbost to zkoušet. Prostě na jedno toho keře zkusit spotovat. Jak to jeden tank prostě jako
Když je tým špatný, jak ten tank se s tím sveze třikrát. Jo, třikrát tolik jako ostatní. Když nedá možnost. Častokrát mi přijde, že to jako je tank extrému, že máte buď velice zajímavou napínou bitvu, pěkná, a bude úplně příšernou. Na té mapě uvidíme, jaký to bude. Ale když bych měl příležitost na pár boků, by to mohlo být skvělý. Na pár boků více čím je osamocení tanky, nebo tak nějak, aby vždycky se soustředí na mě maximálně jeden, dělá ani žádný. A půjď sebou furt držet u sebe, neustále, a to náš tým jako nic moc neudělá pro výhru, tak to neuděláme já vůbec nic. Na začátku jsem jenom tady, ono je to úplně k ničemu sice, ale no moc lepšího co dělat není. Prostě pokud neuvidím, jak se aspoň částečně zmístění ty tanky, tak nemůžu dělat skoro nic. Bohužel, tady v této ráně není jenom je strojka. Přitom ty tanky, které by tam mohly jet, máme, jo, ale nevím, proč tam nejedu. Všichni jsou na středu, tam stojí a koukají a... No. Koukají, jestli se ten lehký tank ukáže, aby ho mohli střívat, no. No. To právě proto jsem nemohl jít dopředu, jo, pa víte, kdybych tam byl, že bych dostal úplně hrozně. Jo, on to byl karavan. Říkal, ta rána trefit ty mohla. Tady je ten cache, což je úplně brutální, protože že přes ní můžete padnout, než byste byli spotují. To, že jsem tady měl úplně nesmyslnou smlouvu, že neprobuju levého spodního pátu, to už samozřejmě ovnit nemůžu. Tank, který probíte v pohodě z 200 průbností, jo, 230 neprobije do spodního pátu, sice má 220 probíjí do horního pátu, jak nic, jo, tak nevadí, teď doufám, že vůbec budu schopný zdrhnout, protože jich tady strašně moc. Ten tank nemá rád, když je strašně moc nepřátel. No to žádný tank nemá rád, ten tank už vůbec ne. Je to docela riskantní, tak ho zkoušet zdrát, ale ono to asi jinak nepůjde. Zatím ten tým hraje přesně tak špatně, jak jsem doufal, že nebude hrát. A uvidíme, třeba nachytám toho lightweighta a potom vyčistím tu druhou stranu, bohužel mi bude překážet to druhý nabení zásobníku tady. Dobrý borec, jak mi chtěl ještě vystřílet jednu. Teď dám nabít, protože potřebuji prostě plný zásobník. Když bych třeba tady tu ránu našel, já věřím, že bych tady tu jednu ránu našel, kdybych chtěl, ale prostě když nabíte 40 sekund, tak teď není opravdu čas na to, kdy tady hledat s jedním nábojem někde nějakou ránu. To je dost velká výhoda tady toho tanku, 40 sekund nabíjení. Prostě v okamžiku, když potřebujete být nabitý, tak téměř nikdy nejste. No. Třeba teďka, jo, teď bych to petna rozsekal jak nic, jo. A co teď můžu dělat, čekám. No, budok mezi tím umře, nebo tady přijde ten lož, už to zdaleka nebude tak dobrý tady to. No, to je... Za chvíli bych se nabíjel, jo. Já zkusím ještě to o něho trefit. Budu hodně drzej. Vlastně extrémně drzej bych řekl, tak jako. O, oh, tam je cíl dobrý. Vyhrát se to určitě ještě dá, ale potřebuji se přemístit tam, kde ta Isuna přijde tam vyčistit to. No to je, což je dobrý, teď ten zásobník nevadí, je tam přijde, budu nabitý jak akorát, jo, to bude fajn. Teď už je ta hra více čím je pod kontrolou, já jsem to bohužel zatím moc neudělal.
Ale zase něčeho má schopnost to udělat docela dost docela rychle, tak vidím. Když je ten nasmík nabitej. Byla si chyba zastavovat. Nebo nebyla? No asi byla, jsem měl jít vyloženě k němu a bylo by to. Tady nějaký rány do boku je strojky, co jsem si to vůbec myslel, tyjo. Co jsem si to myslel, že jsem chtěl palit je strojku do boku, co jsem mohl stihnout? Tady bylo být, prostě víte, že ty hry jsou takový jakoby rychlejší nebo to, tak ten zásledník je fakt pomalý na to vění. Kdyby byl o 5-10 sekund rychlejší, tak jsem mohl mít o tisícovku navíc poškození. Ty ten šedéčka to mě je dobrou hru. Není se co divit, když to už tam najeli a zastavili tam všechny ten jejich útok, což jsem už ani nečekal. Tam to vypadl velice zle, jsem na to utíkal. To ještě mi neměl dobrou hru. Já jsem se zabil o dole, toto bude dobrý tank, pokud se na ní zvyknete. Tamto skupení je problém, jinak je to fakt dobrý tank. To dělo je podhodně solidní, sice nemá vertikální stabilizátor, což je nevýhoda, nemá moc munice. Ale to chování dělá tam nejšpatný, přestože ten stabilizátor nemá. Pancíř je fajn, ale rychlost je... To je fakt super ta rychlost, jo, akcelerace, to je jeden z nejrychlejších tanků podle mě a nejobratnějších. Ten kdyby měl skopení dělat, tak to může i osmičkový lehký tank úplně bez problémů a nemusel by ho téměř nějak zlepšovat. On to skopení dělat by asi největší problém, když se pokoušíte někoho obtáčet, no se to nezdá, když někoho obtáčíte, tak kolikrát jsou tam úplně nějaký maličký jako terénní nerovnosti, než jste vždycky na novince. A pak najednou na ní nemůžete pálit. No nedej bože, byste to chtěli pálit do pásu, to už vůbec. Wow, tyjo, to je moc dobrý na to, abych to promeškal, tak to radši promeškal. Když tam vidím tu E4. To tady E4. A sakra, stíla to. Tady bych tady nezastavil tam na to, tak se mi stihnu. Byla chyba. A jako většinou očeká, takže jsem byl nejíždět jako E4, to je. No, ten není RT, no tak proto, no to je, tím to bude. Jo, tam jsou připravený, ty jo. Pokud ten kdo vystřelil, by to šlo. No jo, ty jo. Jo, ještě za pohybu. Je strojka. Nevidím na nic špatného. Tyjo, zatím to nemůžu moc dělat. Jako teoreticky bylo dobrý být tam, jak je ta stovka. Ale prakticky ne, protože tam to je třicítka. A možná tuším, co bych mohl udělat, ale to mi nejasně přikáže, ta T50, tak to je vložně blokuje. Já bych potřeboval se odjet, co to teď nejde, prostě tady je. A teďka mě ještě vidí, tak to už vůbec nemůžu. A zkusím to teď. No dobrý, tak to vyšlo, a mám je trefili. Já tady to, co udělám, si myslím, že by mohlo být dobrý, ale nevím. No. 30 už nemá tak života. Tady se nedá nikdo útočit. Jedině jak je ta bageta, tak tam by to šlo, ale jinak se to nedá. A tak si myslím, že tady to není tak špatný nápad. Tak je v oběd, takže úplně tam budu najíždět a také budu moc nádherně pálit do boku. Já nevím, že si zařídím hromadu poškození, ale výrazně tady pomůžu mým spoluhráčům. Co by bylo fajn. A musím počkat, začnu najíždět. Co do ní začnou, to se nebojím. Ale už jde, 50. A musím být dost daleko, aby je nespotuji, tak on to zkusím dát pozor. Ale ne tak moc daleko, abych je neviděl, tak to.
To jsem se taky dal pozor. Nevím, jestli tady je to ideální pozice, už je docela blízko, tyjo, tohle. Je 4, taková bych je 4 mohl palit, ne? Přesně to 2 jsem očekal se stane. Nic v podstatě. To neprobije. A to by mohlo. Bož špatná rána. A tady ta je vynikající. Škoda, už nemám žádný náboj. Minimálně tady to výrazně omezuje jejich myšlenky na těch nepřátel, aby tady přišli rozsekali tu škodovku a to PSABčko, což už jenom proto je to dobrý. Být tady teďka. A ještě dobrý, ještě není moc blízko, tady se mnou, že vypadá, už bude. Ale jen tak si trefí ten bok. To mohl být lepší zásobník. Teď mi to ani nic neřeklo, když jsem dal zásah. Zvláštní. A za chvíli bych mohl tu E5-ku napalit. To je to nabíjení zásobníku, je paráda. Ty oproti tomu beče, to jde na noc. Já vím, že tady to je o tý vyšší, ale jako... Úplná, to se hraje úplně jinak. Tohle ty je sakra. No. No, samozřejmě E5-ka. Ono se to nezdá, ale pětka má taky docela slabý boky, ale není to žádná tady je 7, je 3, ale ona ty boky má hodně, sice slabý, ale hodně nauhovaný. A jako je fakt, že kolikrát to, když se trošku nauhuje, takže ty boky jako fungujou, fakt fungujou. Rozhodně víc, než byste očekal, když se kone na ten pancíř. No nic, mašich to tady už skončilo. Tam už jen tak vyjíždět nebudou, když budou, tak budou snadno zabitelní, jako třeba ta T30. Ale je to zrovna tak špatně nouhované, že ani nemůžu ho probít. Ještě furt ne. To je furt špatné. Horní pád by mohl jít. To je úplně... Úplně kompletně, že na to nemůžu. No, ještě mě spotuje, můžete mi říct dole, jako mě spotuje. Už potřebuji se stavit do toho města, už se ta hra uvolnila, už ty tanky mají méně života, teď už to tam bude brutální, já musím se tam jít dojet. Teď bych tam mohl fakt jako už přijet a tu hru pro nás vyhrát, teda pokud to s tým nezvládne bez zemi, což je možný. Máme hodně tanků na ránu, na dvě. Teď je čas využít ten život, který jsem si ušetřil. No to jako bylo fajn, ušetřil jsem já život, ušetřil jsem o spojencům tím, že jsem byl tam. Doufám, že se tady nezaseknu. Mám s tou novou fyzikou, tady jde projíždět vodoslíp, no, to je, bych se tady asi trošku zasekl, kdyby to byla šťastná. To se museli být předtím hodně opatrný, musel se buď hodně opatrný, musel se prožívat těma drážkama, nebo to už nejmá, což ono to šlo i tam, kde nebyli, ale museli jste být fakt opatrný, jak říkám. Ta tajnička zrovna akorát jsem tady stíhal přenou utíct, teď je to špatný. Jsem úplně nepotřeboval tohle. A naštěstí měl to bílo, to je fajn. Teď budu hodně potřebovat to rychlé nabíjení. Opravdu hodně, ještě rychlejší, prosím hned teď. Škoda, to už neprobil, ty. A já s tím nabít, musím zajet. Bych měl máš dojet, ale to jsem fakt nepotřeboval ten jeho snapshot. Těch 400 životů tam mi bude ještě sakra chyby, ty 4 jsem nedostal. Se budou všichni přesunuli sem, tak já jsem musel se přesunout na druhou stranu. Samý přesuny tady v té bitvě. To musím udělat nějak hodně plíživě, ale ty tady 4 nějaká najíždí do pasti. To ještě abych jí spotnul.
No, to ne. Už jsem se bál, že to nevíde, že mi zase trefí z otočky. Ty už nemám nějak čas, musím, asi nemůžu moc dole už to asi objíždět. Musím to riskovat, že tam ten grill prostě nebude. No. On, fakt, on tam fakt není. Tyhle, ta je 50, asi nejvíc nebezpečí, ta epitka. To je hodně nebezpečná teďka. Může být. Bych nebyl na ránu, to by to bylo lepší. Snažší. Musím očekat na to E50, jestli něco objeví. Nemá smysl, ale oni se snaží zdrhnout, aby to vyhrál na čas. Zajímavá taktika, ale může fungovat. A mohla by, kdyby je nespot, to je 50. Teď jsem musel nechat schytat tu T50 na náboj, protože ona už neměla náboj, teda neměla náboje, tak... Kdybych to schytal, tak to T5 vyhraje. Jako výsledek nic moc, ale že to nějaký snadný nahraní, to se teda říct nedá. Nakonec to k tomu těsství teda došlo, ale bylo to těsný. Až moc těsný na můj vkus, abych pravdu řekl. Jeden náboj a prohrál bych to. Link na mody by měl být, pokud se nepletu, tady dole pod streamem je odkaz, klikněte na to a dostanete se tam. Tím, že ten level, tento týpe tady ten veře nemá co dělat, jednoznačně souhlasím. Ale by to nebyl takový problém, že jo, oni to dají do hry, pak to nemohli zhoršit, protože to právě tam tomu nechtěli, byl by zbytečně zíkr kvůli tomu, což plně chápu. Ale by to nebyl takový problém, kdyby to každou chvíli nedávali do obchodu a nepropagovali to, jo. Jinak by na tu artem už dávno všichni zapomněli. Vždycky, když ty do toho obchodu dají, tak to je na 2 týdny, ty 5 zápasy jsou naprosto nehratelný. Třeba 400 si nevšiml, že tady to je útok. Zatím mi za to tady nikdo nepotrestal, ale to se doufám rychle změní. Pokud to tady 6 nebude zastovat na otevřeném poli. Hoši, je to útok obrana, na co čekáte? Jo, vlastně mě trefí, a ještě se to neprobil. Jako tady to nemůže dělat v útoku v obraně, to je to nejčí kravina. Normálně bitvě jo, to jo, ale v útoku v obraně je to úplně jiný. To je dobře, že jich je tady tolik, že si nevědomu, že je to útok obrana. Protože tady to je, co dělají, je naprostá kravina. To, jo, to je prostě jenom zdarma asistenční poškození a normální. Pokud samozřejmě třetí mestinou zabít, tady ty sebevražední hoši. Prostě
Prostě ač ta mapa je stejná, tak v tomto kubernetu pejný, to ta historika tady hodně drzá. Bohužel ten rybák, který by za tady to mohl potrstat, tak není tam, kde by jí mohl potrstat. A škorpion není moc dobrý, takže ten jí tam opravdu nepotrstal. Nám život, no, to je teď složitý, no. No, těžko tam dělat něco dělat proti té jestrojice, nebo bejt to, může vykouknout každou chvíli jako předtím, a vzhledem k tomu, že předtím nic se to vůbec nepotrestali, tak je to tady nebezpečný. Nekouká se, no, tak šup. A hned probilo, a teď jí potrestali. Byl to rybák, no, co to bylo? Jako ta rána byla jako od rybáka, ale ten úplně někde jde. Konečně je to trestat, jo, takhle to má vypadat, jo, takhle to přesně má vypadat, že jako dostal ty historika, to je ono. Ne, že předtím vykoukne trfí, měl 400 a vůbec se ní, po ní se nikdo nevystřelí. Jsem tady dal auto aim, pak jsem si snažil hlídat, kdyby náhodou ta historika měla nějaký divoký nápad zase. Jako kdyby tady bylo víc tanků se mnou, tak tady už že jsme je dávno zasekali, jo. Znamená to, že je česká, jestli je strojko tam furt se nějak zasekli trošku, asi se jim zadrhli motory, tak jsme ještě nezničili. Tak, potenciálně víc asistenčního poškození pro mě. A reálně asi tolik ne, protože tady jsem ta TLC-9, takže asi nic mít nebudu z toho. Ale uvidíme v výsledkách. No, nebezpečná ta štětujka. Už není. Jak umřela, tak se jí nebezpečnost značně snížila. Ale asistence, už nic. Do pásu, to je fajn. Se nezlobím. Tohle neprobil. Třináctku dvou. A víte proč? Protože všichni jeli sem. Z jejich týmu. Hej, už jsem na něj mohl, ne. Doufám, že budu nějakou asistenci. Po jak jsem papíruji, tak to v tom předu jsem nemohl vzdát tolik toho poškození. Nějaká tam byla. Ta historika. Nevím, jestli to byla ta, která byla na té naší straně, asi ne, to by měla víc to na snajpovní poškození, nebo já nevím. No, pod toho to docela. To je nějaký. To tank, co má pancíř, tak by to tam bylo lepší. Nějaká asistence tam byla. Nebylo jí až tolik. Ale ani tak málo. Tak půl na půl. No. No, ještě mám další dostou teda cítku, ať pohnu s těma třema znakama. Nebo zkusím pohnout. Můžete dát za sebou tři solidní bitvy proti sedmičkám a osmičkám, pak dáte nějakou dobrou, nebo solidní bitvu proti dvojkám, co je jako solidní a to, co jste udělali jako relativně, vy jste sedmička, no, tak jako zkušenosti a to máte třeba dobrý, nebo pomůžete k vítězství, ale to poškození tam nebude takový v té lidské bitvě. A ty znaky zase pěkně padnou. Pokud mi to hra nedovolí, tak tady v té bitvě neudělám vůbec nic. Tak jsem na to zvědavý. Další škorpion, nebo ten samý?
Je, šku se tady potem. Tak uvidíme, spotne nám to nikdo, nebo ne. Nemůžu nic dělat, když se jejich tanky nespotnou, většina jejich tanků. Což se zatím nestalo. Ještě tam pár pěkných, těžkých tanků, co nebyly spotují. E50 třeba taky. Ale už to asi půjde. Už by to mohlo jít tady tudy. Je zajímavé, jestli by tady šlo nějak pali přes keře, by mě nespotli. Asi ne, vzhledem k tomu, že spotnu, když nepálím. Jo, yeah, Emil. Fuj. Přes tu 110 se bude těžko dostávat, jak tam je takhle. Ten Emil na boku mě jaký moc netěší. Tak říkám, že jsem asi ještě za moc brzo. Protože tu 110 se zase nikam nedostanu. Když to bych tam viděl, je lepší příležitosti, jak rozdává poškození. Konkrétně tu E50, když to není moc dobrý soupeř pro mě, ale mohu bych ji tam přepadnout, už na ní nemá takový život. Bohužel už jsem to prováhal, opravdu zdrhá. Stejčko je plný, no tak to je vytel. Sakra to úplně teď. No, to jsem tady, co by se muselo stalo, abychom tady tu hru vyhráli, fakt. Už je to stejčko plný, až se už skočí nahrán. Naše E50 je prostě k ničemu na poli, no. A to pole je úplně k ničemu tady na té mapě. To jsem taky nestihl to, jak ty grajej. Já jsem všude nějak později v tým. Bohužel mi to zatím tým kompletně nedovolil si nějaký to poškození dát. Protože to byl úplně naopak. Že ten nepřátelský tým, kdybych byl v něm, tak ten by mi to dovolil, tady ten bohužel ne. Třicovýka boje jako lev, ale ty si moc nepomůže. No, ještě já vlastně neprobíl ani takovýhle rány, tak co tady jako mám dělat? Komet tady není, jo. Tady desítka tady bude, ale pokud to nekepuje. Ale zase kepuje.
Ne, on nezabil. No, tady nemá vůbec nikoho, koho bych mohl probít, vůbec nikam, až, až toho kometa tady. No. A chci jaký možná mít možnost napadat do boku trošku, ale... No, tak nebaví to. Samozřejmě trkne, tyjo. To znamená, co jsem nepotřeboval. Všechno ostatní by bylo v pohodě. Říkám, že to je v té bitvě jsem byl jenom na ozdobu. Z ty znaky spadnou jako 2% aspoň. Slyšel zblbý pojet, ten tank není tak dobrý v těch semičkových zápasech. No. Bože, by nějak seděl semičkový matchmaking. Chápu, proč by modrý zaměřovač měl editovat, to je svůj zaměřovač, který by měl být normálně ve hře. Bez kterého je ta hra těžko hratelná. Dají se vybrat i jiný barvy, ale to modrá je základní. Asi nejíp kontrastní s většinou map, nejíp vidět a není taková rušivá. A vlastně ani nevím, jestli v té verzi. Jak měnili ty módy, jestli se to dá i měnit vůbec. Už jsem říkal mnohokrát, dřív tady ten zaměřovač ve hře normálně byl. Nebyl, myslím, že modrý, byl nějaký, jako nějaký světový, jestli to bylo bílý, bežový nebo něco takového. Obsud, jestli se ho zapínal vždycky ve hře, myslím, že pluskem nebo něčím takovým. Ale byl ve hře. Než tam dali tu zrůdnost, který říkají teďka starý zaměřovač. Která naprosto nepoužitelná. Což, takže už je to strašně dávno, to bylo. No pár let zpátky, určitě. Otázka, jestli 4 nebo 3 roky. Nebo už tam další dojítkový metka, chci tam jako nejedu, ale... Dobrá. A teďka tam tak trošku jedu. Oni to tam moc nemůžu, jo. Co tam může být Panther ještě 2, no. Takže tam je. To je všechno, jo. Už nic jim být nemůže. Ani zadu za nima. Jedině Arty ne, je podporuje, to je pravda, jo. Jinak nic, jo. Teď se tam přesunul 54, jo. Myslím, že pro naši nějaký devítkový metka by to nebyl jaký problém tohle, jo. Že fakt, že to je přece objekt 430, to ne. To je 54, tak stejně, no. Nebo je 50, ale by to je baky dobrá, no. Tyhle v CM-ku dost toho dost nařezá. Tam moc nechávají ty naši. Ten pet, ten by tam mohl nádherně pálit ty pantery, tyjo, ten by jen tam dal, ale... On je tady. No
A tři znaky, ale... Že by vypadal tam, kde je třeba, to jsem zatím nezdal. A teď vypadá, už na to půjde konečně. Hele, Martin, tyjo. Šup tam s ní. Ale nám je spot. Pancíř úplně. Objekt po něm jde, to je dobrý. Takže mi se po něm tak chodit moc nechce, ale když se mi jako ukáže, tak toho rád trefím, samozřejmě. Chtěl si největší rozbal další Artina. Zvlášť, no, když bude chtít pomstít smrt své padlé kolegyně. Tady v týmu, teď mi to tým dovolí udělat něco víc, to jsem rád. Ještě bych třeba někde mohl nějaký poškození najít. Třeba tady to už jako s Dejtkem zápase nejšpatný výsledek. Přece jenom jste semičkový nic takový v Dejtkem zápase. Že znaky nebudou rozdíly na ty týry. A to je stejčko po těch předchozích zkušenostech, nevím, jestli vůbec prorazím. Do zadku bych ho měl probít, no jo, ale do zadku to je taky, no, on tady zabil dva během chvíle, tak to je. Já jsem ho trefil špatně i do těch zad. Do té neuhovaný puchy, já to musím trefit tam do té, co se prostě rovná, no. Ale říkám, že STIčko není dobrý soupeř moc pro tady ten tank. Prostě jedu, prošlo na to, už to nikdo nechce schytat ráno. A ještě se otáčí na mě, to je fakt, to jde nikam už. Víte ty lidi, jo, proč tohle dělá? Ne, on to má petna, má tam všechny a on se bude otáčet na mě, jo. To se mi stalo furt. Takže jedna té dvacítka, která nabíjí 8 sekund a má z těch 40 elfů, je fakt ten nejnebezpečnější soupeř. Rozdíl od petna, který je na ránu, mladý. Kdy má to opět na... Tady. Ale má hodně bytostně odehráno. Tyjo, to je nějaký to je nějaký týpek, co to... Kvůli který... No, takový lidi jsou dobrý. To je nejspíš i druhý účet a díky nim to dělají z čistý dobroty, jo. Když si prostě založí jako lidi druhý účet, jenom kvůli tomu by měli dobrý staty fixem, aby Artina fokusoval víc je a ne lidi jako mě. To vždycky oceňuju. Jsou strašně nedocení takový do lidi. Prostě oni hodí všechny tanky, všechno, prostě jenom kvůli tady tomu. To je neskutečná obětavost, fakt. By ulehčil hru takovým jako jsem já. Když teď to tady vůbec nefungovalo, jak jste viděli to stagečku, ale... To se dá dělat, ne? Já dám teďka poslední bitu, než budu končit. A já se nevěřím, jako 16 bitev by mohl být druhý účet, jako. Podle toho, jaký měl ty bity na těch tancích, bych to skoro typoval. Ale bylo by to vidět, kdybychom se koukli na ty menší týry, tam by to musím že vidět. Jaký s tím má statistiky. Ale vzhledem k tomu, že mým klanu je drtivá většina lidí s druhým účtem a prakticky všichni mají přes 10 000 bitev, tak bych se vůbec nedivil. Ale... By to byl druhý účet. Takový embryonic journey.
Ten měl snad asi 5 účtů, ale na každém strašně moc bitev. Na tom hlavním asi 40. Tí ostatních tak 10, 15, 12, 8. Měl jeden účet, na kterém hrál jenom německý tédečka. Můžete si představit založit si účet, nejenom kvůli tomu, že tam hráli jenom německý tédečka. Tý linie, co byl jak Panzer S, to dřív ještě nebylo ani jinak. Proč je tolik jejich tanků jede tam nikam do pryč? Mě to úplně zmáto, opravdu. Je to asi docela riskantní, ale myslím, že se to vyplatí, no. Tyjo, tak to by se mohl hodně vyplatit. On ještě jak má ten zásobník, tak... Právě... Ty lidi, co mají zásobník, jsou jakoby... Víc budou si nechat dávat ty rány, jo. Když trefíte takhle třeba E5, tak ona ježišmarja, jo. A už prostě se otočí a za co vápe, má jen tu jednu ránu, ale ty lidi, co mají zásobník, tak oni jako by chtěli využít to zásobníku, ale tak jsou jako by náchylnější k tomu, si nechají dát víc ran. A když zjistí, že o nich pálí, taky je zásobník. Ještě třeba taky T50 se má, tak už většinou bývá pozdě. Tyjo, ta stovka je, se mi vůbec nelíbí. Pálí neprobíl, takhle. Když je schovaná, spodní plátno. A jich tam příliš mnoho, to bych vykukoval a jako nešel. To byl výborný zásobník, když jsem schytal jednu ránu, vyměnil to za to, ale i tak dost dobrý. Co je dost špatný, ale je, že nikdo za náma není, kdo by nás podporoval, oni to, jako kdyby to věděli. Ty, zachráněn. Ty jsem dal asi na zásobník hitů nabíjet kvůli tomu, k tu té stovce. No, jsem nestih. Dobrý, ta 50 přišla na pomoc a teď jsme to hodně rozsekli. Ty... Hele, neuběhly 2,5 minuty, mám 4000 poškození, je to 10 ku 3. Ty, co to je za tady tu bitu? Co to je, ty? Tady ti se ukázala přesně situace, ve kterých je ta 57 naprosto nepřekonatelná. Prostě taková věc, napálit, blesku nabít, blesku napálit, nablízko, kde může něco odrazit, kdy nevadí to, prostě divný chování dělá. Tady být z 50 bečka, jak už jsem byl tady snad 3x. Jo. To zbytečně zdržoval, než tady jim také zaměřil. Ono se to kolikrát vyplatí dát takovou ránu jakoby nedoměřenou. No, jakoby úplně nedoměřenou. Protože ono to častokrát to vyjde a vy potom stejně je to. Je hned připravená druhá, když neočekáte, že budete potřebovat všechny, tak to se to kolikrát vyplatí. Třeba tady by se to vyplatilo dát takovou nedoměřenou. Mohlo to trefit a bylo by to navíc poškození a i tak už jsem ho stihl nastřílet dost. Opravdu ideální bitva pro T57. Jako ubyhli třeba půl minuty je konec. 15 ku 4, 10 ku bitva. No, nikdo se spoláčů se ani nepřiblížil, k tomu jsem nastřílel. Ta T50 se nastřílela hodně, to je dobrý, ale... Tady je naprosto excelo, to T50. Dokonce jsem dostal i asistenci a to, jak jsem treknul tu estovku. A máš podezřelé mám zkušenosti za to, když je fakt, že tady byla jedna osmička, jedna devítka, ale stejně jako no. Jako no, 1160 asistence a 4800 poškození mi přijde hodno více než 936 zkušeností, ale... No, odhra si myslela jinak. No nic, to byla pěkná bitva nakonec. 37 je dobrý tank, ale nemůžeš to poměřovat s týrama 6, musíš to poměřovat s týrama 7, protože má matchmaking k ty týry 7 tanky. Normální tanky. Ne, nemyslím. Lehký. No nic, no to by bylo
Já streamuji vždycky ve středu odpoledne, tak od 4 přibližně do 6, tak jak to jde, jak to vyjde. No. Chipsy, hezký, že by nakonec měl přijít Japonec. Bylo by to už zajímavé, já mám tradice to založit. Vždycky nakonec hrát japonský tank, ale těch japonských tanků, který bych chtěl hrát, tolik nemám. STBák jako je no, jako nespohyvej, jako už asi by to šlo. Ty japonský super ještěnky byly ponerfovaný, jsou jako divný, no. Teďka nevím, jestli bych to chtěl hrát tak nakonec, no. No nic, nevadí, tak se mě.